Právě probíhají práce v husových sadech v Sokolově. Úprav se dočká takzvaná meditační zahrada v parku poblíž budovy Městského úřadu. Husově sady jsou jeden z dvou sousedících parků. Je to, je to plocha, kde opravdu dochází k častým procházkám soklováků a všech návštěvníků. My jsme dlouho měli pocit, že ta meditační zahrada, která je součástí tohoto parku, je už v neutěšeném stavu a tak jsme se rozhodli z prostředků města uvolnit finance právě na to, aby tato zahrada prošla rekonstrukcí. Jedná se o soustavu tůní Mezi dvěma stávajícími rybníky. Soustava tůněk je v současné době skryta mezi vzrostlými keři a živými ploty a propojuje dva rybníky parku. Cílem navrhovaného řešení je především otevřít, zpřehlednit a provzdušnit stísněný a zarostlý prostor kolem stávajících túněk. Úpravy prováděné v rámci tohoto projektu lze rozdělit na dvě základní části, část vegetační a technickou. Vegetační část obsahuje kácení, výsadbu a přesazování dřevin, výsadbu trvalek, travin, kapradin a dřevin, založení trávníku. My jsme samozřejmě v nějakou částku předpokládali po vysoutěžení firmy, která realizuje tyto práce, jsme se dostali na částku 1 200 000 korun s tím, že práce budou dokončené během letošního jara. Technická část je rozčleněna do více dílčích projektů, které řeší mobiliář, vodní prvek, dřevěné molo a obnovu pěšin.